Ahoj, dámy a pánové, já se jmenuji Dominik a vítám vás u druhého dílu ze hry GTA 5. Tady je nějaká moje matka nebo co. A to je pokračování s předtím, co jsme dělali v prvním díle. Tak. Dám volat Simon. Ho necháme mluvit. A jdeme si pro své auto. Nastoupíme. Vycouváme. Tak. A jedem na S. Tak. Tudy, vyhneme se autu. Tudy, tak. Už tam skoro jsme. Máme blízko. Tak. Jsem omylem narval a jedem. Ježiš, jsem to narval. No, tak tady doleva. Tak. Tady si to zaparkujeme, tady jsou pěkný auta. Tak. Stoupíme druhou stranou. Tak. A tady je S-ko. Tak. Jdeme. Tak, tady je ten Simon. Nebo Simon, to je jedno. Tak. A jdeme. Máme jít. Vezmu to lepší auto, tady to. Tady to. Tak. Dobrý. A teď jedeme podle žlutýho. Trochu budu bourat, protože mi to nejde to řízení. Tak. Tudy. Tak. Bylo možná, že natáčet jenom 2 mise za jedno video, když to vystačí. A když ne, tak jenom jedno. Tak, podle toho, jaký to bude čas. A zatím tady doleva. Jo, ještě jsem zapomněl říct, že to mám na PS3, na PlayStationu. Tak. To je, doufám, už všechno, co jsem měl říct. Tak, a už se vrhneme na GTAčko. Tak, narvali jsme do lampy. Bílý auto. To nám nevadí, jedeme doleva. Potom tady doprava. Tak a už jsme tady. Stoupíme. Tak. Přeskočíme to. Počkáme na něho. Tak. Vezmeme si nějakou, nemáme, škoda. Tady je nějaký bezdomovec. Bum, tak ne. Tak, bum. Skopeme ho do kuličky, tak. Dobrý. A už jdeme za ním. Na nás se dívali nějaký divně. Prostě jdeme. Co se může pokazit? Začneme třeba u téhle velký. Otevří. Tam kamery nám píšou, to vím. Tak. Co? Co je? Tady to, no. Tak. Tak, otevřeme. A co tam je? A už jsou za náma. Ty bastardi. A už jsou tady už. A nás jsou naštvaní. Že jim lezeme do garáže. A už ho zabil Lamar. Vezmeme si zbraň.
tu, tak. A schováme se. Střelíme ho. Dalšího střelíme. Dalšího, tak. Tak. Vezmeme si jinou zbraň. Tady tu třeba, to je lepší. Tak do nohy. Dorážka, tak. Skočíme nahoru. Tudy. Nahoru, tak. Tady. Dole je. Tak. Jdeme tady nahoru. Máme větší rozhled. Tak, tady, šup. Ještě jeden, tam. Tak. Dobrý. Tak, skočím dolů. A teď skočím tady. A na... Aha, tak takhle ne. Tak teď hodil pěkně hubu. To jo. Tak. Teď jdeme rychle k autu. A musíme rychle jet za ním. Skočíme. Znova, tak. Auto. Couváme. Otáčíme to, tak. Teď šipkou dolů si můžu zoomnout radar. Tak. Jdeme doleva. Tak, tudy. Rovně. Musíme ho rychle dohnat. Honem. Tak. Tudy doleva. A jedeme rychle za ním. Musíme ho narvat. Ty, rovně. Tak, zase další skokánek. Projedeme. Sakra, teď jsme narvali, tak pojedeme rovně. Vezmeme zkratkou, ať ho máme co nejdřív. Tak, srazili jsme člověka. Palma. Šiši. Co tam dělá? Tudy, honem. Tak. Tudy. Jedem. A bum. Kopneme ho. Tak. A peníze ještě 80. Tak. A ber motorku. Tak. Jedeme. Jedeme tady za Lamarem. Zkusíme ho postřílet. Tak. Ježiš, co mě to narvalo? Jaký auto? Tak rychle, motorku. A jedem. Rychle. Tady. Tudy, tak. Jedem po dálnici, proti směru. To není moc dobrý. Tudy, honem. Tak. A sakra, jsme narvali. To není moc dobrý. Jedeme. Jeď. Dobrý. Tak, rovně. Jestli vám to nebude vadit, abych vám zrychlil čas, tak si udělám cheat. Tak, jestli vám to nevadilo, mě tady nezdržovali policajti. Tak, berem zase motorku. A jedem. A honem. Teď už tam jsme. Tudy, rychle. Tak.
Kudy to vezmeme. Doleva, tak. Tudy, tak. Kudy mám jet? Jo, tudy. Tudy. Tak. Narvali jsme omylem. Tak a jeden. Tudy doleva. Tak. Tak. A tady. Dobrý. Tak, to jsme zvládli. Mi zase dáváte něco. Tak. A my se hotová. Tak, už se nám to ukládá. Tak. A toto je pro tento díl vše. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, zanechte like a v případě odebírejte, sdílejte videa a tak. Takže já se s váma loučím a zatím